Já jsem taky byla tvrdohlavá. Já prostě, co jsem si chtěla prosadit, tak jsem si prosadila. Takže jsem chtěla prostě být novinářkou, zkoušky jsem neudělala, tak jsem dělala zkoušky na státní konzervatoř, no tak tam jsem s tím svým hlasem, který není žádnej velký, jsem taky žádný štěstí neudělala a tím pádem mě ta máma strčila do učení. No teď si to právě uvědomuju, že to byl nějak rok 59. Co jste se učila? Vzal jsem vyučena elektronavěčka. To se užije, ne? No, to tady mám pak to. Elektronavěčka, no. Takže tady vidíte, kam, jak se ta cesta vlastně stala, že to byl rok 59 a já jsem ročník 44. Strašná 50. léta. Jana Koupková může skončit jako elektronavíječka. Tak nebo nabíječka. To spíš nabíječka, ještě furt někoho nabíjím sem tam, nebo okolí kolem sebe. Ale a to byl tenkrát 11letý obor v ČKD Praha na harfě a to si vzpomínám právě, jak jsem přišla poprvé do styku s Karlem Gottem, respektive s jeho výrobkem, protože jak Karel Gott, tak ještě textař, teď si vzpomínám honem na jméno, ten, co se zabil. To zkouší ten Štajdl. Štajdl, no vidíte. Málem. Takže oni oba dva tam taky vlastně se vyučili a ještě nám tam ukazovali Gottovu transformační stanici, takový model. A on v té době zas tak strašně ještě, to ještě nebyl ta hvězda v té době, že jo, 59. No, ale nicméně zpíval v kavárně Vltava, to je tam, kde jsou teďko aerolinky a to byly ty čaje taneční a takže já už jsem chodila taky na ty čaje. No prostě ten God tam, tak takhle to nějak všecko začalo. Takže se nedivte, když se vy mě ptáte, jak to, že někdo šílel nebo nešílel z toho, že jdu na novinařinu. Prostě já jsem si plnila přání, který nevyšlo a když to nevyšlo, tak ta máma mě šoupla do učení, protože co se mnou? A mimochodem, ona se o tom s vámi bavila nebo vás tam prostě šoupla? No tak ona musela něco, já rozhodně nejsem technický typ, ale ona nebyla v té době nějaká jiná zvláštní možnost, co bych já mohla. Já jsem si určila to, co by mě bavilo. Z čehož hlavně ta novinařina, ano, a ten zpěv, protože mě šel, no tak to bylo takový logický, že jsem to zkusila. No a pak, protože čas letěl a někde jsem prostě musela být v té době. To nešlo být nějak na volný noze. Příživník, ne. Nebo, no přesně, příživník. Něco takového. Ano, vzpomínám. Takže ta máma prostě to, co jako se někde bylo možný, což bylo zrovna, takže jsem takhle vyučená.